Ahoj, nedávno jsem koupil kolo v tomhle stavu. Rám je GT Rukus, vidlice je Marzocchi Shiver, kola jsou Mavicy a brzdy jsou tam HS jakýsi plněný ještě brzdovou kapalinou. Všechno je to vyrobený přibližně v roce 2002-2003. Na kole jsem vyměnil řízení a pohon, aby se s tím dalo jezdit po dnešních trailech. Nicméně brzdy, vidlice, kola, zbytek zůstaly původní, abych mohl vyzkoušet, jak se vlastně v té době přibližně mohlo na takových kolech jezdit. Kolo jsem testoval po okolí Brna a při té příležitosti jsem udělal i pár nějakých záběrů, abyste si mohli udělat představu, jak nádherně se na tom kole ve výsledku jezdí a krásně lítá. Stay on the race. I control the cherries, like by the way it tastes. Yeah, I could make a lot.
nerd strach.